Z té výročí vzniku Československa připomíná putovní výstava map. Ta se věnuje zejména proměnám hranic regionu v posledních 100 letech. Tato výstava na podobě buď to historických map nebo do moderní podoby předělané mapy retrospektivně, tak ukazuje průběh správního členění České, respektive Československé republiky od roku 1918 a samozřejmě tam jsou i určité přesahy do toho období předcházejícího. Důraz je i na minulost, protože ten územně správní vývoj se odehrával už od středověku, kdy se formovaly nejrůznější správní regiony k výkonu panovnické a šlechtické a církevní a další moci v tom kraji příslušném nebo v jiném regionu. Vernisáž výstavy se konala v budově Národní knihovny v pražském Klementinu. Já jsem velmi rád, že Národní knihovna mohla poskytnout prostory pro vernisáž této výstavy. Samozřejmě někoho může napadnout, proč zrovna Národní knihovna, ale zapotřebí si uvědomit, že do fondů Národní knihovny, do speciálních fondů Národní knihovny patří mimo jiné mapy, všechny možné mapové podklady a právě výstava, která je postavená na mapách, si myslím, že má mít své místo právě na půdě Národní knihovny. Výstava je putovní a od listopadu bude postupně k vidění ve všech krajských úřadech. Abychom tu výstavu přístupnili co nejširšímu publiku z řad veřejnosti, tak ta výstava je koncipována jako putovní, to znamená, zhruba v měsíčních cyklech bude probíhat její zpřístupňování v jednotlivých krajských úřadech. V Praze si můžete výstavu map prohlédnout až do konce října v prostorách Škodova paláce. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.